Ahoj, vítám vás u dalších Week News. Z těch dnešních se podíváme na spoustu novinek z RPG her, no ale to nebude všechno. Mrkneme se samozřejmě taky na hry, které se na nás chystají v měsíci říjnu, anebo které už vyšly 30. září, protože těch je opravdu hodně, asi nějaký magický datum. Budou tady ale jenom ty hry, které mě osobně zajímají, které bych si chtěl vyzkoušet, nebo jsem je sledoval na tomhle kanálu, takže se nejedná o úplně všechny hry, ale jenom o takový můj osobní výčet. No a teďka už bez dalšího kecání, pojďme se na to rovnou vrhnout. Jedna z prvních her, kterou vám absolutně doporučuji, která vychází teďka, 30. září už vyšla, tak je Silence of the Siren. Je to česká hra od studia Oxymoron, můžete si ji koupit za necelých 30 Eček a opravdu tohleto se vyplatí. Sleduje to totiž původní styl Heroes of Might and Magic, spíš bych to přirovnal k těm trojkám a za mě to opravdu chytilo tu správnou esenci. Můžete si všimnout, že grafika je úplně jiná, je to jakoby sci-fi, ale ty mechaniky jsou tam takový snappy, jsou dobře udělaný, ta grafika je skvělá, hra je v češtině, má skvělý humor a rozhodně se máte na co těšit. Hru si můžete zahrát i normálně na PCčku s kámošema, zatím to nemá multiplayer jakoby vzdálený, ale hot seat tam prostě je. Jinak tam najdete kampaň, první jenom mise trvala mě asi 2 hodiny, takže je fakt docela velká, je tam myslím asi 8 těch misí, těch kampaňových, můžete hrát i klasický šarvátky, no zatím tomu ještě chybí třeba editor map a ten mulťák, ale do budoucna tohle to bude jeden z nejlepších podle mě počinů, který se snaží chytit esenci Heroes of Might and Magic. Hru jsem také hrál v rámci svého streamu, takže se můžete podívat na záznam, jak na YouTube, tak na Twitchi. No a jenom bych tady rád k tomu řekl, že mě to fakt jako hodně baví, že jsem to hrál i mimo stream, není to jenom taková hra, kterou bych si prostě jen tak zahrál, ale opravdu mě to chytlo, už ní mám asi 5 nebo 6 hodin, hrál jsem asi 2 ty šarvátky a rozhodně je to za mě takový jako favorit, co jsem si chtěl zahrát na ten měsíc. Další hrou je samozřejmě New World Aetherum, tady se vývojáři 15. října nás pokusí znova nalákat do tohoto světa, no a můžete si koupit samozřejmě už teďka do toho přístup, budete potřebovat datadisk původnímu New Worldu a potom se vám hra vlastně aktualizuje dohromady, pokud nic nevlastníte, tak to vyjde asi zhruba cca na 60 Eček, což je za mě pořádně hodně. Předělali tam kampaň, předělali tam cutscény, přidali tam class systém, dá se říct takový jakoby podle zbraní. No a krom toho tam taky udělali jako pár nějakých dalších aktivit, ale pořád jim tam jako masivně chybí endgame. Mě to zároveň jako potěšilo a zároveň naštvalo, protože taky přidali lock on target, takže si pomocí kolečka nebo nauleračích můžete zatargetovat přímo na cíl a ta hra automaticky míří, což úplně zabíjí PvPčko, což je za mě blbý. Na druhou stranu pro PvPčko tam přidali celý nový ostrov, kde se můžete mlátit do nekonečna, takže něco nového tam je, ale nejsem úplně přesvědčený, že se do toho světa mám vrátit. Od 30. září si také můžete vyzkoušet free-to-play MMORPG hru Throne and Liberty, kterou nám vydává Amazon do Evropy. Samozřejmě je to hra od NCSoftu, takže se připravte na klasický battle passy, leveling passy, aukční síň a všechny tyhle ty různý hovadinky, které jsou v Koreji úplně normální. Nicméně hra to je velice pěkná, hraje se tak jako zhruba stejně jako WoWko a můžete se připravit zhruba na ty stejné aktivity, takže dungeony, velký PvP bitvy, je to hodně o PvP, takže na to se připravte, je to hodně o guildě, bez guildy tam vůbec nic neuděláte v té hře, takže o to se ani nepokoušejte. Samozřejmě hra je nastavená na takový ten klasický režim, kdy se denně musíte logovat, abyste plnili různé mise, je to docela těžký grindit a jsou tam některé problémy za mě, jako třeba s combat systémem, který je opravdu zastaralý, a nebo třeba s tím, že se velice špatně předělává postava, pokud si už nějak jakoby tu postavu rozjedete. Tohle to je asi jako jedna z těch výtek, nicméně hra je nádherná, strašně dobře optimalizovaná a najdete k ní skvělou komunitu. U nás na Discordu je spousta lidí, já guildu zakládám nebudu, ale pokud byste chtěli, tak vám proto udělám jakýkoliv prostor. Hrajeme na serveru Torrent, tak se připojte a jak říkám, na našem Discordu určitě můžete zahrát. Na YouTube mám taky záznamy ze streamu, kde to hraju a teďka si to po večerech levelím. Docela mě to baví, ale není to pro mě priorita. Nemůžeme samozřejmě zapomenout na Diablo Vessel of Hate, tady nám vychází od Blizzardu 8. října tato expanze. Expanze bude obsahovat 2 nový endgame, který budou jenom výhradně pro ty hráče s tou expanzí. Bude samozřejmě obsahovat taky systém žoldáků a systém runových slov. Krom toho se můžete těšit na novou klásu a na spoustu dalších různých niancí, třeba na celý nový úsek mapy, spoustu nových dungeonů, do kterých se budete moct vlastně vydávat a nový aktivity světový, nový Wordbosse, no a hromadu nových typů monster a tak dále a tak dále. Pochopitelně díky tomu vzniknou i nový buildy, protože všechny staré klasy dostávají nové skilly, pasivky a
všechno vlastně bude, dá se říct, úplně rebalancovaný, protože jsou nový typy obtížností světa. Máte to rozdělené teďka na 8 obtížností, na 4 standardní a 4 tormentový. Ty tormentový potom v podstatě představují něco jako takový ten endgame, kde se snažíte pušovat co nejdál, ale už na začátku máte odemknutý veškerý aktivity. Ten leveling už taky nově nebude obsahovat skálování monster, takže ty monstra nebudou tak otravný během toho levelování a tak dále. Působí to za mě teďka docela dobře, já jsem to ještě nehrál, takže hodnotit to nebudu, ale na kanálu to teďka bude priorita a určitě budeme natáčet hromadu videí, budeme to streamovat, už teďka na kanálu streamujeme a od 8. to vychází v 1 hodinu ráno, my to budeme streamovat v 16.30 po práci, tak určitě doražte, budeme hrát kampaň v klídečku za Spiritborna, všechno si vyzkoušíme, no a potom uvidíme, co v těch dalších dnech, jak to půjde. Na Discordu máme opět, opakuju, 2300 plus lidí, kteří tam hrajou podobné hry a na Diablo jenom čistě, tam je asi 1600, takže určitě se přidejte, máme 3 gildy, gildy budou nachystaný, ale čistka gildy se bude dělat zhruba až tak 10 dní po startu této expanze. Kromě expanze do Diabla také ale vychází 6. sezóna, ta přináší obsah úplně pro všechny, nový unique itemy, spousta nových věcí, jako třeba Realm Walkery z Diabla 3, nový typ dungeonu, který si právě po zpřístupnění přes Realm Walkery můžete potom customizovat a díky němu si různě target farmovat itemy. Takže opravdu i ty lidi, kteří si expanzi nekoupí, tak se rozhodně můžou těšit na hromadu nového obsahu. Budeme pokračovat kde jinde než u Diabla 2. A tady zbystřete a nepřeskakujte. Vím, že jsme teďka aktuálně na stránce Diablo 2 Remodit, ale toho se to úplně zas tak netýká. Jde tady o toho autora, toho Bouncyho, který vlastně zpřístupnil launcher, přes který si můžete instalovat různé modifikace. A týká se to i třeba těch lidí, kteří by chtěli hrát normálně originální Diablo 2, ale chtěli by to hrát tak, jak se to hrálo dřív, to znamená normálně s kámošem, jakoby po LANu, že prostě se připojíš na jeho IP adresu. Tohle to totiž vývojáři Diabla toho Resurrected s tou lepší grafikou, jo, tak to odebrali, když byla verze 2.5, když přidali terrorzóny. Tak tuhle tu možnost multiplayeru odebrali a teďka to funguje jenom přes oficiální servery ten multiplayer. Což má své výhody, ale i nevýhody, protože samozřejmě, pokud chceš hrát modovaný verze, tak máš smůlu. Tudíž všichni hráči, kteří by to nějakým způsobem tohle to měli rádi, chtěli se prostě zhlukovat, měli rádi i třeba Path of Diablo nebo Median XL a tak dále, tak byli uzamčeni na to, že buď to museli hrát tu starou verzi, anebo mohli hrát tu novou verzi, ten Resurrected, s lepší grafikou, ale single player, protože tam prostě ty mody fungují jenom single playeru. Ten autor toho Remodit a hlavně toho launcheru teďka přišel na to, že někde na nějakých serverech Blizzardu je možný si stáhnout pořád starou verzi Diabla 2 2.4, takže předtím 2.5 před terrorzónama, a manuálně ji upravit, aby měla potenciálně do budoucna i ty terrorzóny, ale hlavně, že v ní pořád je ten kód pro to TCPA, pro to připojování na IP adresu. Takže aktuálně teďka, co se děje, tak Borec vlastně to celý jakoby developuje na základě této verze. Všechno to vlastně funguje na tom principu, že se vám to stáhne z těch oficiálních Blizzardních serverů a potom se vám to spustí s těma jeho modama, dokonce už tam má zprovozněný ten Remodit, ne úplně se všema featurama, ale jako hodně věcí tam už funguje a normálně se připojí na IP adresu, takže můžete hrát modovaný Diablo s lepší grafikou normálně toho Resurrected a s modama třeba toho Remodit nebo s jakýmakoliv do budoucna potenciálně, který prostě to budou podporovat. Samozřejmě veškerý ty autoři, kteří teďka jedou na těch jakoby původních Diablech, ne na tom Resurrected, ale na tom obyčejném, tak by to museli předělat, ale už teďka jsou projekty, které údajně na tom začínají trošičku pokukovat a budou to nejspíš předělávat. Už teďka jsou tam nějaký dobrovolníci, co tam zkoušejí předělat Median, nějaký to BT Diablo a tak dále, takže se možná do budoucna třeba tak za rok koukáme fakt na novou budoucnost Diabla 2 s moderní grafikou, s modama, s quality of life a všechno možný, ale už teďka v tuhletu chvíli vy můžete tohleto vyzkoušet, můžete to hrát. Co pro to musíte udělat je, buď to počkat zhruba týden, 14 dní, než skončí jakoby placená verze, a nebo si teda můžete dobrovolně podpořit na Patreonu toho Bouncyho a na jeho Patreonu si stáhnout tuhletu jakoby předběžnou testovací verzi. Teďka se to testuje a už ode dneška hnedka teďka můžete hrát a zkoušet to. Což je naprosto skvělý. Zároveň pokud si zaplatíte tu jeho největší podporu, tak můžete mít i vlastní item v té hře pojmenovaný po vás. Nevím, jestli vám umožní ho i modifikovat, ale budete tam mít pojmenovaný item. Takže to chci udělat, aby jsme tam měli nějaký náš komunitní item, takže to bude určitě skvělý. Já se na to mega těším, doufám ale v jednu věc. Doufám, že Blizzard neřekne, ne, to se nám nelíbí, chlapci, nebudete si dělat vlastní updaty do Diabla, na kterými stejně serem, ale to je jedno, my jsme schválně odebrali tuhle tu možnost, abyste to nemohli modovat. Tak tohle se přesně bojím, protože ono se to stahuje přes ty jejich oficiální servery a pokud oni to tam prostě smažou,
tak čus a končí to. Samozřejmě možná se to do budoucna bude dát nějak obejít, že to třeba ty oficiální soubory se budou stahovat s někam jinama a tam přesně to bude kontrolovat jenom nějaký login na těch jejich serverech. Doufejme, že to tak bude, ale prostě prozatím je tam pořád takový ale. Tak pojďme k dalšímu RPG a tady máme Titan Quest 2. Tady nám vyšel další blogpost. Už 26. minulý týden jsme to nestihli, ale teďka si to pojďme přečíst. Představují nám tady hlavní příběh a můžeme se podívat, že na Gamescomu to nebylo úplně prej podle nich všechno jakoby dostupný, ale nebudete začínat tam, jak jste začínali na Gamescomu v tom demo, ale budete začínat normálně na pláži, kde se vlastně jakoby vyplavíte a váš hlavní cíl, jakoby osudový úkol, jak tomu oni říkají, je najít nějakou Moiraj, nějakou bohyni osudu a naučit se, jak porazit Nemesis, což je asi ta bohyně, která byla v těch ukázkách, která tam kosila ty Spartany. Co je tady důležitý, tak vy teda vyplavete na té pláži a hnedka tam budete mít dostupného tohoto společníka, což je Aireon, nějaký kůň, který je potomkem Poseidona a Demeter a ten vás bude provádět v rámci toho, že on je uvězněný v nějakým malým jakoby talismanu nebo nějakým prostě jako přívěšku, dejme tomu, který vás bude vždycky informovat o nějakých jakoby důležitých věcech v tom světě. Bude vám prostě pomáhat a říkat vám, co a jak dál dělat. Tou první věcí, kterou vám řekne, je, že musíte otevřít brány nějakýho jakoby chrámu, kde tam Moiraj jakoby sídlí, ale abyste to zvládli, tak potřebujete božskou pomoc a jediný bůh v okolí, který se kamarádí s tím koněm, tak je nějaký bůh Glaukos, což je teda bůh nějakých jakoby moří a tak podobně, ale nedávno se ten bůh ztratil a tam zhruba končí to demíčko a vy teda potom budete muset jakoby hledat toho Glaukose a během toho se budete setkávat s těma těma ichtyánama, který známe i z Titan Questu 1, který tam probořili nějakou hráz, zaplavili nějakou místní vesnici a dělají tam celkově prostě bordel. Vy tam budete chodit do různých měst, vesniček a tak podobně, budete právě zkoušet v tom prvním aktu nejspíše se dostat do toho Moiraj templu a dělat u toho různý questy. Questy budou rozděleny do tří kategorií. Máme tady Fated questy, což jsou takzvané main questy, neboli hlavní kampaň, a to budou questy, které, jak jsem říkal, vás budou provádět tím příběhem. Budou spojeny s těma bohama a s tím, abyste se samozřejmě dostali do toho panteonu na konci nejspíše a poráželi ty bohy a tak podobně. Potom jsou tady World questy, což jsou questy, které jsou spíš takový volnější, můžeme si to přeložit jako side questy. Často se můžou objevit tak, že třeba něco někde prozkoumáte nebo promluvíte si s NPCčkem. No a tyhle ty questy budou jakoby dobrovolný a nebudou nutný k tomu dokončení té hry. Co tady je důležitý, tak můžou mít různé formy, můžou se zaměřovat na představení nových mechanik, takže předpokládám, že to bude jako v těch normálně klasických RPG hrách. Hele, běž udělat tohle, já ti ukážu, jak se kovají předměty a tak dále. Jsou tam třeba i nějaký minibosové charaktery, různý kousky nějaký mytologie, nějaký třeba různý konflikty v rámci těch jednotlivých kapitol. Nečekal bych, že to bude prostě jakoby nějaký velký quest, ale prostě dobrovolný. No a to zajímavější potom jsou tady exploration questy, které fungují trošku podobně, ale jsou spojený spíš třeba s nějakýma itemama nebo nějakýma věcma, které někde najdete, třeba nějaký chrám nebo dejme tomu nějaká prostě lahvička, ze kterého vyvoláš džina, že jo, takový ty prostě blbůstky, že ty fakt jako najdeš nějaký překvapení a bum, je to quest, víš co, vyvolá to džina, bum, ty s ním musíš pokecat, dá ti nějaký questák a tak dále. Takže to jsou taky spíš takový dobrovolný questy a takový spíš jako odměny za to, že opravdu prozkoumáváš každý ten kout té mapy. Oni tam jakoby hodně říkají, že ta příběhová linka je sice lineární, ale ten svět je mnohem víc jakoby volnej než Titan Questu 1 a budeš si opravdu moc takhle prozkoumávat ty jednotlivé lokace se spíš, jak to bylo v tom Grimdawnu, takže na to se mega těším. Co tady je taky důležitý, je říct to, že ty questy jsou dynamický, co se týká těch world questů a exploration questů, takže jsi schopný třeba najít nějaký ten quest, jakože máš třeba osvobodit nějaký týpky v jeskyni, ty jsi ten quest ještě neměl přijatý, osvobodíš je, ale ten quest se ti dokončí, takže to není tak jako v jedničce, že jsi prostě musel jakoby si ten quest vzít předem. 2.10. taky probíhal Unreal Fest 2024, na kterém nám představovali nový updaty do Unreal Engine 5. No a musím vám říct, že tohleto je naprosto něco geniálního. To, jakou to má optimalizaci, to, jak to všechno vypadá brutálně živě. Opravdu, teď jsme za poslední, podle mě, tak 4-5 let neviděli moc velký jakoby skoky mezi tou grafikou, ale v momentě, kdy ty vývojáři začnou takhle masivně využívat ten Unreal Engine, tak tohleto bude fakt jako brutální. Bohužel Unity se na tohleto vůbec nechytá, měli teďka taky Unite, pokud to někoho zajímá, ukázali tam spoustu zajímavých věcí, ale přece jenom pořád ten engine je spíš pro ty menší projekty mi přijde, mají tam nějaký dobrý věci jako ty ECSK a tak dále, ale prostě Unreal úplně někde jinde. Zrovna tohleto je dost šitozní kvalita, ale to je chyba IGN, u kterých je to video takhle blbý.
Už 30. září nám také vyšel Banquet for Fools od Hannah and Joseph Games na Steamu. Hru si můžete koupit teďka v Early Accessu za 16,50. Ta akce tam zase trvá jenom zhruba na ten týden, potom to bude za 19,50. Hra navazuje taky na Serpent in Staglands, hra, kterou dělali vlastně tyhle ty vývojáři původně. Vztahuje se hodně k takovým těm jakoby původním RPGčkům CRPG typu, jako byl třeba Icewind Dale, Baldur's Gate, ale kombinuje i prvky Diabla, takže pokud vás bavilo třeba Diablo 2, tak jsou tam podobně vyřešený třeba itemizace a tak podobně. Každopádně kombat je, jak jsem říkal, na tahy, ale můžete ho kombinovat vlastně, jak to bylo u Baldur's Gateu původních s mezerníkem, když vlastně vy odmezerníkujete, tak normálně je to akční kombat, ale vždycky to můžete zastavit a rozhodnout si, co jakoby budete dělat. Normálně máte taky tým, takže hrajete za 4 postavy, se kterýma můžete mít různý akce, různý skilly, dovednosti, je tam magie, jsou tam různý takový ty klasy, že jo, šermíři, lučišníci a tak dále. Takže hra, která vypadá opravdu zajímavě, hlavně tou grafikou, všechno je to stop motion, je to takový jako plastelínový, což se mi na tom mega líbí a má to strašně dobrou atmosféru. Takže jenom takový moje doporučení, hru zatím kupovat nebudu, ale pokusím se jí sehnat na nějaký review do budoucna. Pokud bych měl říct nějakou hru, na kterou se upřímně moc netěším, ale vychází, tak 31. října by měl vycházet nový Dragon Age Wildguard. Ten je samozřejmě od BioWareu a ta cenovka za tu standardní edici je 60 euro a za tu deluxe tuším asi 70. Jedná se vlastně o hru, která za mě nemá nic společného s původníma dílama toho Dragon Age, ale nevypadá úplně jakoby nejhůř. Lidi, co zatím to hráli, tak říkají, že to není vůbec špatný. Mně se to upřímně moc nelíbí, protože původní Dragon Age bylo spíš právě CRPG. Tady jste úplně ztratili ty prvky ovládání těch kompanionů a místo toho je to vlastně jenom taková akční řezačka, kde občas můžete použít nějakou abilitu dynamicky v rámci té vlastně vaší postavy, podobně jak to bude mít teďka Diablo s těma žoldákama. Takže za mě taková trošku jakoby odklona od toho, co to bylo. Ztratilo to trošku tu identitu, ale to vidíte i v té grafické stylizaci, která je prostě úplně jiná, taková arkádová, barevná a není ten svět tak pochmurný a temný, jak vlastně byl Dragon Age Origin třeba a takhle. Ta série se nicméně vyvíjí, už bychom nemohli říct ani o dvojce, že byla něco společného s jedničkou samozřejmě, nicméně věci jsou takový, jaký jsou a někomu to sedne, někomu ne. Takže jenom tady víte tyhle ty informace, vychází to, komu se to líbí, tak si to užijte. Další hrou, která se bohužel úplně nedostane na seznamy moc hráčů, je pochopitelně Starfield Shattered Space. Je to expanze, která vyšla 30. září už, ale beru ji tady do tohohle z toho videa. No a jedná se vlastně o datadisk do původního Starfieldu. Ten má představovat novou frakci, má představovat novou kampaň, ale zatím má na Metacriticu asi 50% hodnocení. Jedná se hlavně o to, že přidává jenom 8 questů, který prý mají rychlíci dokončený až za 2 hodiny, ty pomalejší prý za 4 hodiny. No, přidává jenom jednu novou mapu, nepřidává žádný nový kompaniony, žádný nový lodní části, žádný nový eventy anebo něco podobného. Takže lidi jsou velice zklamaní a ta cenovka 30 euro na Steamu je opravdu absolutně vlastně nefunkční. A za mě opravdu tohle je fuck up, jedná se vlastně o věc, kterou by zvládnul nějaký moder podle mě splácat za pár měsíců a na to, že tohle to dělá velký studio a na to, že se Todd Howard vlastně plácal po ramenech, že tohle to přinese ty hráče zpátky, tak to opravdu tak nevypadá. Někteří hráči říkají, že to je docela zajímavý, že to je temnější ten příběh a ta kampaň se jim docela líbila, ale rozhodně obsahová stránka je velice malá a některé mody, jak říkám, jsou prostě kvalitnější. Takže za mě určitě smůla, neskoušel jsem to, nehrál jsem to, ale ani to neplánuju a bohužel za mě Starfield docela klesl. Můžete se ale taky podívat, že tam trošku přidávali větší důraz na ty zbraně a taky na ty vozidla, takže jenom abych tomu nekřivdil, je tam spousta nových mechanik aspoň z tohoto hlediska, ale třeba ty vozidla, pokud se nepletu, tak už tam byly dostupný před tím, vlastně před tím DLCčkem, takže jenom to je taky taková věc, kterou je potřeba zmínit. Tak jo, co na to říkáte? Já si myslím, že jsme tady měli opravdu pěkných pár kousků. Za mě asi, jak jsem říkal, nejvíc mě baví hnedka ta první hra, ten Silence of the Siren. Budu se teďka věnovat hodně tomu Diablu a občas po večerech si zahraju to Throne and Liberty. Kdybych měl víc času a nechodil do práce, tak rozhodně bych si sjel ten Banquet for Fools, ale i mě pořád čeká to Diablo 2 a rozhodně bych si zahrál i ten mulťák. Je to prostě hodně, já nevím, co hrát dřív.
Krom toho tam vychází i ty další hry, takže vy sami máte spoustu možností a já budu moc rád, když mi napíšete, co jsem třeba minul, jestli vyšly nějaký dobrý hry, na které bych se měl ještě mrknout. Zhruba na všechny, jak říkám, budeme mít na kanálu nějaký video, nebo už máme dokonce, takže aspoň tady máte nějaký jako potvrzení, že to jako budeme se tomu věnovat, krom asi toho Starfieldu. No, ten Starfield mě fakt jako zklamal, nevím, jestli se k němu teďka nějak dostanu, možná do budoucna, až budou nějaký zajímavý mody, který z té hry udělají něco lepšího. Já věřím tomu, že ta kampaň a ta atmosféra je to jako fajn, ale přijde mi to strašně málo za takový prachy, když to porovnám s těma hrama, co vycházejí. Takže tady se na mě nezlobte, ale to úplně jsem přestal fílovat, dřív jsem to natáčel, měl jsem asi 30 videí z toho, no to je možná moc, třeba 15, ale opravdu jako teď to nějak prostě vůbec nemám na to chuť. Takže to je asi tak, já se budu těšit na vaše tipy, moc děkuju za veškerou podporu, pokud tady necháte like, odběr, komentář, sdílíte video, mrkněte na jiné funkce a třeba na členství, protože členujeme tady různé výhody, jako tyhle ty videa s předstihou, anebo s předstihou, no to je taky dobrý, s předstihem jsem chtěl říct. A už to nebudu natáčet znova po čtvrtý. No a můžete tady samozřejmě mrknout i na sponzory v popisku videa, jako je Xzone TS Bohemia. Chystá se pro členy nějaká soutěž, takže se máte na co těšit. No, hezký den, čeko.